Strakoniští hokejisté stojí před branami play-off krajské ligy. V únoru je bude čekat rozhodující část soutěžního ročníku. Pro první tým HC Strakonice to vůbec není jednoduchá sezóna. K mužstvu přišel nový trenér, několik zkušených hráčů z nejrůznějších důvodů opustilo kádr a do sestavy bylo potřeba zapracovat další mladé borce. Navíc se strakoničtí hokejisté vzhledem ke studijním a pracovním povinnostem zpočátku jen obtížně scházeli na trénincích. V prvních soutěžních zápasech však chyběla nejenom souhra, problém byl i v jiných věcech. Ale hlavně si myslím, že ze začátku to byla strašná nedisciplinovanost, protože to, co my jsme měli zbytečných vyloučení, ať už v útočném pásmu nebo ve středním pásmu, to bylo neskutečné. A potom nás trápila strašným způsobem koncovka. Špatná koncovka je pro Strakonice v této sezóně typická. Po 19 zápasech, které se podařilo odehrát do naší uzávěrky, byli svěřenci Stanislava Kašpara sice na průběžném 6. místě tabulky, ale pokud jde o počet vstřelených gólů, patřila jim až 10. pozice. Neproměňování šancí samozřejmě Strakonicím způsobilo problémy v řadě zápasů, včetně okresního derby z Radomyšlí. Na domácím ledě Strakonice vedly už 4brankovým rozdílem, aby nakonec byli rádi za nejtěsnější výhru po nervózním závěru. My jsme měli šancí hodně na to, aby jsme to vedli jsme víc a nedali jsme. A tím se to zdramatizovalo, ale jsem rád, že jsme to dotáhli do vítězního konce určitě. Právě vítězné utkání z Radomyšlí výrazně nasměrovalo strakonický tým do nadstavbové části krajské ligy, kterou hraje 8 nejlepších mužstev. I když v zápětí Strakonice vysoko prohráli v Táboře s tamnějším Bčkem, play-off by jim už nemělo uniknout. Na začátku sezony jsem si říkal, že to bude horší, jako určitě jsem čekal horší výsledky. A myslím, že jsme se dali dohromady a teď se to jenom stupňuje a na to play-off, že budeme dobře připravení. S odhodláním do závěrečné části hokejových bojů pohlíží rovněž trenér Kašpar. Byť se v průběhu sezóny, kromě jiného, musel vypořádat i s početnou marotkou týmu. Věří však, že i tentokrát mají jeho svěřenci na to, aby stejně jako v minulých letech nakonec patřili k nejlepším mužstvům krajské ligy. Jestliže už se tenhle mančaft dostane do play-off, tak si myslím, že tou bojovností jsme schopni dneska porazit kohokoliv. Já neříkám, že budeme porážet všechny pořád, ale jsme schopni porazit kohokoliv a play-off je nevyspytatelná soutěž. Tam může se stát cokoliv a osmý porazí první.